Milane, na poprvé to v extraligové baráži nevyšlo. Jak byste zápas s Litvínovem zhodnotil? Tak myslím si, že jsme 50 minut hráli vyrovnanou partii s Litvinovem a pak Litvinov ukázal svoji sílu a ten závěr si pohlídal a dal nám potom rychle góly a to je nakoplo a už ten zápas si dokázali pohlídat. A ve vaší hře bylo poměrně dost nepřesností, dolehla na vás stíha prvního extraligového zápasu navíc proti loňskému mistrovi extraligy? Tak nemyslím si tíha, my jsme na to byli připraveni, ale samozřejmě je to jiný styl hokeje, ten Litvinov hrál výborně a dobře nás napadal, takže jsme to museli rychle dávat ze třetiny ven a to na nás nikdo v sezóně nehrál takhle agresivní hokej, takže jsme se s tím si myslím, že i dobře vypořádali, sice to vypadalo na oko, že na těch pukách nejsme, ale myslím si, že 50 minut jsme byli vyrovnaným soupeřem a myslím si, že kdyby jsme dali prvního gola my, tak ten zápas třeba se bude vyvíjet úplně jinak. A na začátku druhé a třetí třetiny jste dostali dvě rychlé branky, co se tam stalo? Tak tam bylo bully u nás do rohu, my jsme si tam špatně přebrali hráče a nakonec z toho vzniklo, že Trávníček objížděl bránu, nastřelil to na golmana, to se šťastně odrazilo k hráči mezi kruhy, ten to posunul na stranu a tam už byl nepokrytý hráč a dával do prázdné brány. 8 minut před koncem třetí třetiny jste ujel do samostatného úniku a následné trestné střílení jste proměnil. Věděl jste předem, co, jak chcete zakončit? Věděl jsem předem, sledoval jsem playoff extraligy a Čachocký takhle ten nájezd provádí a byl na elektronické tužce, takže jsem to trošku okoukal a povedlo se mi to podle něho zakončit, takže díky mu. Byl to rozdíl hrát proti extraligovému týmu? Tak rozdíl byl, ty osobní souboje jsou určitě trošku těžší a agresivnější, ale my jsme si to dneska oťukali a myslím si, že příští kola budeme určitě ještě víc kousat a budeme vyrovnanější a myslím si, že nějaký zápas určitě zvládneme. Příští utkání vás čeká doma v Edenu proti Karlovým Varům, tak na co z dnešního zápasu navázat? Tak určitě musíme hrát zase za zabezpečené obrany, ale víc možná hrát na puku a hrát trošku naši hru, co jsme hráli vlastně teď v playoff, jak proti Prostějovu, tak proti Budějícím a toho soupeře přehrát. Myslím si, že u nás se bude hrát těžko, přijdou lidi, což doufáme a budou nás hnát a budeme si víc věřit a dáme nějaké góly a přestřílíme soupeře a tím bychom mohli vyhrát. Sešívaný.